tam načurám. Bleble to je, no. Už to utřený? Tak. Tak, podupat. Papírek. Už se to vsáklo. Tak. Tlačí. Silu. Už je to hotovo, uklizené. A do koše. A do koše to odnes. Bleble. Bleble, tam do koše. Kde je koš? Pojď tady. Helenko, tady. Heli, tady, pojď. Hop. No, do koše to hodíme. Ještě chceš utírat s tím? To dáme do nočníčku a tady si dám suchej, ne? Uka. Ještě tam máš mokro, Elídové. Bleble to je. Ba. Nechci to, bleble to je.